Zdravím u dalšího videa, dneska společně s mojí dcerkou Eličkou. A dneska bychom vám rádi ukázali takový jednoduchý, opravdu velmi jednoduchý recept na tatarák. Tatarský biftek, samozřejmě mletý maso, hovězí maso, dělá se většinou ze zadního, nejlépe z pravý svíčkový. Co si budeme vykládat v dnešní době? Neskutečná porce peněz. A já vám chci ukázat, jak dělám já, nebo my spolu s Eliškou, jak děláme tatarský biftek. A budeme ho dělat ze svíčkový taky, ale z panenský svíčkový. Z prasátka. Podívejte se, tady mám vyndaný z mrazáku dvě panenky. Takže z nich uděláme tataráček. Samozřejmě to budu ještě opracovávat, to je jasná věc, vám ukážu. Zajíčko si rozdělíme práci, ta bude dělat to, já budu dělat to. Ježka tady bude šéfová dneska, jo. I když teda mluvím teda já, to je pravda, ale Ježka dneska bude šéfová, protože já jako její, jak se to říká, prostě někdo, kdo je kruce, že jo, pomocník, tak já musím tady se prostě ukázat, že budu pracovat, že nebudu línej, proto hodně mluvím. A šéfová je tady dneska Eliška. Hned řeknu, co si tady Eliška připravila na ten tatarák, co budete potřebovat. Takže, maso, to jsme si řekli, je to panenská svíčková z prasátka, je to z našeho domácího prasátka, měli jsme ji mrazáku, teď jsme ji rozmrazili, takže budeme ještě potřebovat očistit to sádílko, aby jsme měli krásně libový masíčko. Budeme k tomu potřebovat cibuli, pepř, vejce, z vejce je teda jenom žloutek, kečup, worcester, sojovku, sůl a česnek. Česnek jsem si už vzhledem k těm dvou kouskům masa dovolil dopředu na lisu prolisovat, takže to je taková jenom dopředu věc. Takže my teď s Eliškou se do toho pustíme. Maminka naše nás bude natáčet, že jo? A doufám, že se to všem bude líbit a že podle našeho receptu si uděláte tataráček. Jirka, můj nejstarší syn, ten dnesky říká, tačko, tvůj tatarák je úplně nejlepší, který jsem kdy v životě jedl. Nevím, jestli to je tím, že to je teda z vepřového masa, nebo tím, že je na to zvyklý od malá, že jsme vždycky takhle dělali. Ale říkal, že byl i na pravém tataráku z hovězí svíčkový a že ten náš uchutná vždycky nejvíc. Takže už i jenom pro Jíru, aby věděl, jak na něj, protože samozřejmě už s náma nebydlí, už je velikej, už má svůj dům, tak aby až dostane chuť na tataráček, že se udělá sám, tak může kouknout naše video a může se udělat úplně sám. Bez toho, aby jsem mu radil. Takže my se tady všechno rozdělíme tu práci a budeme za chvilku pokračovat. Tak, mám tady tu panenskou svíčkovou. I když je to svíčková, je v celku dobře připravená, tak pořád tam nějaký to sádílko zbývá. Protože budeme jíst maso syrový, tatarák je syrový maso, tak vám chci ukázat jenom, jak to prostě trošičku očistit. Jo? Takže naříznu tady, tomu se říká palec svíčkový, jo? Takže okolo něj a seříznu všechno tohleto tlustý pryč. Ono by to šlo i sloupnou, takhle. No, vidíte i ručně, jo. Takže takhle to prostě krásně se všechno očistí. Co nepůjde ručně, tak se může udělat i nožem. Ale to růčo je vždycky nejlepší, jo, ale a jak to krásně jde sloupnout z toho, ale, jo, tak zahodím, bude pro kočku, no postavte se, to už je jedno, zbytek oříznu nožem, tak, ten palec si dám na stranu, ten pak ještě dopucuju, tady mi zůstalo kousíček sádla, a to všechno odstraníme.
kdyby hodně, někdo hodně opravdu šetřil, tak si to může použít do nějaký polívky, do nějakého omletého, nevím, ale je tak zanedbatelné množství, že prostě pro tu kočku je to ideální. Jo? Prostě nějaký blány, tak všechno pryč. Tak, já to tady také použiju. Minimum, co tady vidíte, toho sádílka, jo, to už skoro nic není. Já to ještě připravím, ona se to takhle mezi tím semele. Mám takové kousíčky. Jakkoliv jí to prostě nakrájím. Tak. Dneška půjde mlít a já mezi tím budu pokračovat s tou druhou svíčkou. Ten mlínek to namel krásně najedno. Samotný maso. Tatínku, ty mi prosím dělej vajíčka, rozkladuj vajíčka. Jo, jasně. Hele, dvě vajíčka budou stačit? Myslíš, že jo? Jo, jo? Budou. Tak hele. Chceš to sem nebo sem? Sem. Sem, dobře, takže hele. Do tataráku patří samozřejmě jenom žloutky, že jo? Co tak? Jo. Tak, takže. Podívej, jak jsou krásně červený. Boli by nebyli, jsou domácí, viď? Tak, ještě druhý. Zase bílky dáme pryč. Když už jsme tady u Jíry, jsme se bavili o Jírovi a o Ondrovi, tak když kluci ještě hráli hokej, chtěli mít velkou sílu, tak to všechno pili syrový. Vůbec nevařili. Tak, máš to dneško hotový? Jo, takže to tam vyleješ takhle rovnou, jo? Jo. Tak, a co dál? Tak mi prosím tě nakrájí cibuli. Nakrájím cibuli. Najemno, že jo? Jo. Hodně najemno. Ty budeš mezi tím dělat co? Já tam dám tady česnek. Jo. Nakrájíme cibuli najemno. Dáme bacha, aby jsme si neusekli prsty, že jo? Tak. A ti tam budu také přidávat, jo? A nebo to vlastně uděláš najednou, viď? No, tak ty si to dělej, jak potřebuješ a... A já už to pak chtěl. Teď tam dáme chvíličku soli. Zamícháme. Pořádně, Eliško, jo? A jestli ti můžu ti poradit, Eliško? Jo? Jo? Tak aby se ti ta sůl dobře rozmíchávala, tak si tam rovnou dej ty tekutý věci. Ty tekutý věci, on ti pak bude líp rozmíchávat, jo? Teď. Worcester. A ještě mluv na hlas, jo? Jo. Mě ti každý slyšel. A můžu ti tam dát teda tu cibuli? Jo. Já jsem ji hodně najemno. Čím víc kečupu, tím líp, že jo? Ukaž, já ti pomůžu, tak si míchej. Míchej si, ať ti budu asistovat. Pěkně to míchej.
tak hezky a ještě hezky míchy od spoda, hele, takhle. Takhle a hezky to převaluj, jo? Převaluj, hele, takhle, jo? Tak sůl tam máš, jo? Jo. Vezvá míchej. Náš domácí kečup už nám došel, protože on byl hrozně žravej. Měli jsme ho pořád ke všemu. Takže musíme bohužel dát koupený. Tak. To už tam máš, jo? Tak si dávala pepř? Ne. Nedávala. Tak já můžu ho tam nasypat? Jo, můžeš. Jo? A co tam nebudu dávat tolik, že jo? Protože ty máš radši míň pálivý. Tak já když tak, až budeme to jíst, tak já si to opepřím, jo? Tak, ukaž, Eliško, můžu pomoct? Můžu? Jo. Tak to pořádně zamícháme. No, teď se zdá, že to maso plave v tom kečupu, ale ono se to do něj nasákne, jo? Tak to třeba pořádně rozmíchat. Teda, to je tataráku, viď? Co? To je, toho je. To musíme pozvat brášky, viď? To musíme. Tak je díhle, já si myslím, že to rozmíchaný je. Ochutnej a řekni, jestli je třeba přisolit, připepřit, nebo je to na tobě, je to tvoje práce. Je to akorát, myslím. Jo, můžu ukážet, jak je tam? No to víš, já bych ještě Eliško pepřil. Já bych pepřil ještě hodně. Ale jo, dobrý. Možná malinko přisolím, Eliško. Jo. Jsi dával kolik žiček? 3 asi, tak vy? No, 3. Tak já dám ještě jednu, ale ne tak velikou. Protože... Mně to připadá, že je takový mdlý trošičku a ta sůl to oživí. No, podívejte, už tam skoro žádný kečup ani není vidět, jo. Všechno je to v tom mase, jo. Samozřejmě kromě toho, že máme špinavý jakoby mísu od kečupu, tak jinak ten kečup už je vmíchaný vevnitř, jo. Tak. Musím schválně teď. No. Ochutnej ty Eliško, jestli takhle budeš mít lepší, tak ještě trošku ještě malinko přisolím. Jo. To lepší, viď? Asi myslím určitě. Takže. Teď. To necháme bejt, budeme dělat topinky a pak vám ještě ukážeme s Eliškou tadyhle, hlavně s Eliškou tady s tou největší pracovnicí, že jo? Jak budeme baštit tatráček na topince, viď? Tak, už na Eliška těší nejvíc. Tak jo, takže topinky se bude dělat maminka, to video natáčet nebudeme žádný, protože to každý zvládne topinky. Já už mám hlad. Co ty? Já taky. Ale hlavně chuť mám, hroznou. Mám takový dojem, že než se pustíme do mazání topinek, to asi asi půlku zbaštím teda. Tak jo? Eliška už má hotovo všechno. Maminka udělala topinky. Takže já jako tady hlavní kuchařce, já její poskok, její přisluhovač, tak jí tady také topinku namažu jejím výtvorem. Aby nám řekla, jestli se jí to povedlo nebo ne. Tak, Eliško, je to tvoje. Pořádně rozkousej, pořádně ochutnej. Povedlo. Povedlo? Teď ignoruju já, pozor.
Já jsem Eliško velký kritik. I když tady ti věřím, tomu tom, jdu já. No. Eliško, pro mě takhle, ale pro mě takhle teda, jo? Je to padat, nebo to nebude padat? Tak. A tohle, to je pro mě. Tady teprv to má říz. A je bomba. Nevím, jestli už jsem vám někdy povídal, ale můj děda, může teda hodně dlouho tam nahoře, a ten si pepřil úplně všechno. A ten dnesky říkal, jak tam není pepř, tak to nežeru. Mámo, pepři. Ten si pepřil i buchty. A to už jsem možná někdy povídal, nejsem si jistý. Pokud jo, tak se budu opakovat, pokud ne, slyší to poprvně. A děda, ten hezky, jak tam není pepř, tak to nežeru. To bylo jo. Takže, Eliška takhle, já s pepřem, a myslím, že jsme všichni spokojení. Je to tak, Eli? Ano. Co? Takže povedlo se? Ano. Šikovná holka. Takže, toto je Elišky recept. No příště už bude povídat trošičku víc, viď? A se poprvně hodně stydělá, je to tak? Ano. Jo, nevadí. A příště už to bude lepší, jo? Tak jo. Takže zamáváme a poděkujeme za sledování. Pokud se vám náš recept líbil a chtěli byste slyšet zase nějaký další nebo vidět, dejte se na to odběru, že jo? A my zase časem nějaký vytvoříme. Mějte se fajn.